Paní mě tam natoč. Teďka, hnedka, tam! To mám na hlavě šikovního. On nemůže! Já jsem se napil a už jsem tak rozmazaný, že mě kyslík nemůže nafilmovat. Teda. Boli cementárne, jo. Miro ťa pekne pozdravuje a že teda, že v zime by potom pekne. No prosím, ale ty ja už na mňa lehneš. No neblbni, to až večer. To myslel, že to myslí. Je to von. Není to ani jeho bratr, volal se na něj bratře a neozval se. Pozor. Lapní ruksak, prej. Na jídlo. Na jídlo. A kapesník nemá na snu. Dobrý víno. Tak jo. Na jídlo se bude. Skroutím ale. Díváš se, jo? No vidím, vidím. Počkej. To ne, to mě se ta kamera otočí kolem dokola v tom případě. Ti ještě čistej, musím dát číslo ty lupčanky. A ten klíček jsem se někam hodil a když se zabila. To má být prostě. Třeba já. Taková blbost. Vás, kdo půjde večeřet, jo? Tak se jde do restaurace na náměstí nebo tam. Vrátit. Ne, takhle na... 8.30. Děti fotky ještě minulé ukázat. Večeře. Utra. Když se tam posmaš, ty jsi takový spolu, jedna taší do té chatičko, jedna tady do té chatičko. Jirku bych tam nepouštěl. Jež? Aha, tak to se nevrátí. Natáša. Počkej, ne. Natáša. Natáša. Co tam dělej teda? To je zbytečný. Už jsme zde nás. Zůstane tady si kyslíková, že já tě spáč. Do prdela. Milý. Bosorky. Ráno tam strašně zvládl. Já jsem ho viděl, no co já vím? On je úplně blbej. Úplně blbej. Ty? Co děláš ty? On říká, když on tady něco rád cvičet. Dobré jutro všem ve spolek. Tady se chystá groteska. Tam se nechystá, tam za svůj nejdorší klobouk jako. Ano, tomu se říká pionýři filmu. Jak se to točí, tak mě se tam normálně jako žije normálně s životem. První ranní snímek. Momentární záběr mého nástupu. Tak se jdu do gala a 9 hodin jsem tady s plnou výbavou a teším všudy. Ona se neotočí do toho objektivu a neotočí. Ty se neotočí, ty kaž... No věděl jsem to. Tak ti nenapadlo, že tě se na tebe vyseru? No to jo, ale... Předtím jsem se nebudeš umývat v půlce sezóny. Jak v půlce sezóny? No tak teďka se umýváš v půlce sezóny. Papa. Ahoj. Tak já tam jdu hodit. Jo, ještě tady.
Že jsi ráda, že to je tak daleko. Co máme? Co mě neseš? Starý šmíráku, ty chlíváku jeden. Tak zajímalo, ale kdo to byl? Co? Netoč. Ty, a nebo ty. Tamhle, Katka, sední si, nevidím přes tebe. Katka, co už to nebude jako reálný tady pak. Tak až tam spadne vajíčko, tak vypadá to zelený a jde další dvojice. Ať ti spadnou vejce, tak vypadá to zelený. Takže připravíme se, Marketo. Chyť to. Dobrý. Ta. Nesmíme chodit. Ty tam! Rok. Já už budu házet tak. Házej takhle. Těch, ale na krvě. Maška. Házej. Na hlavu, na hlavu. Takže to jsem ražená na to. Pejte, pojď hlídat, jo? Tak dále, no pojď. Ražená. Já taky hlídat náš, pojď dolů. Nastup. No jasný. Běž. Běž. Já jsem tady vedl. Já nejděl, no nejděl. Já jsem určil, tak jsem o to starý. Ražená. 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 Ale jo, Ražená už nejde. Ražená. A dobrovolně. Počkej, tak se vracej, ne? Musí rozbijou hlavu asi. Čak my už postupujeme. Vy jste tady do rohu. Alešik, Alešik má družstvo. Proč se chodil Aleš umej, když ještě posuneme? Kde s Alešem? Kde s Alešem? Kde s našeho družstva? Tak pojďte si pro vajíčka. Aleši, prosím tě, tady jsem se svým družstvama s vajíčkama. Kde ti mají do vajíčka? Kde já, Katko? Tady nahoru, běžte. Jsi tady družstvo, s kým seš? Kyslík. Tak pojďte aspoň dál od sebe do skupinky, se líp trefuje. Ono za chvíli je vyhádená munice. Tady? Tady, jo, patříte tady k těm. Ty jsi s kým ve družstvu? To je chytí dělá, nebo nechytí dělá hnuce. No když to chytneš, tak máš munici svoju pro sebe. Vy máte u zemi tady mezi těma dvouma dveřama. Jo, tam. Jak zavelím start, tak vy musíte narušit cizí území. Tě vítám u nás jako zástupce velitele ložnice. A tady jsme. Tu jsme. Dobrý, tady dobrý. Já jsem tady. No, tady jsme tu. Jste si to dobili a všichni navzájem. Tady mě teče. Potřebu co? Miro, pojď se umej. Co? Tátky. Vy jste chytili vajíčko. Potřebuji vědět, kolik má každý družstvo mrtvých duší. Kolik má každý to vajíče? Od tvýho družstva. Jenom na ten hodním vajíčkem, na ten rozstřel, protože já bych nemohla večer udělat vyhlášení, protože já tam nikoho nemám. Už se můžu oblít. Já nevím. Mě zber mě, vole. Dej to na hrubo. On to vzal vážně. Maria! To jsem netušil. Ty divaku. Dobrý, postujte, stůjte, metry se musí zbojovat. Peťo, metry! Vydala to dobrý zvuk, doufám, že to zase. Otová, co u mě! A Liborovo družstvo... Dobrý! Víš, Hašku víš! Po hlavu je to skoro jistý. Dobrý! Skočí tak, Peťo! Jsem tady. Omeleta, vaječná! Jedenáct! Spravedlivě. To si má teďka vyzdá ráda teda
pojď se domluvíme v to... v kulturáku kyslíku, v kolik bude nachystaná videotechnika. Já bych začala dřív dneska. V kolik je to plánovaný? No plánovaný to na 8, byla bych ráda, kdybychom tam byli dřív. Tak to bude dřív. I'm gonna make you mine.
kriminálně. Libor, Libore, koho posíláš? Koláčka. Na Koláčka. Takže Pavel Koláček si jde se mnou jako třetí. Poslední skupina je Pistiku. A Pistiku, koho vysíláš jako muže? Jako muže? Už je do poroty? Na volbu královny krásy? Tak, tady jde se mnou. Takže podívejte se pořádně, která dívka, za kterou sympatizujete, která se vám nejvíce líbí, té můžete poskytnout svůj pár obuvi. To znamená, že tahle dívka rozhodně... Ne, ještě ne! Vrátím zpátky! Nic jsem neviděla. Takže jak jste připravit, dívky se rozeběhnou mezi dílánky a každá svoje boty donese. Rozděl si ty šiže trošku dál od sebe. Yes.
to. Neukazujte, jenom já. No tak pardon. Kdo asi? No tak tedy tak ta Šánko za první skupinu asi nejblíže k pódiu. No s tím, že pohled byla taková trochu neujasněná, nebo spíš já jsem byl takovou stranou, tak jsem všechno neslyšel. No to víte. Pan profesor nikdy nedoslýchá. Měli jsme ještě... Pane profesore, a jinak jako jak se vám to zdalo, ty pohyby jako dobré byly? No tak. Co tam chybělo? Pane profesore, chybělo tam něco? No tak já si myslím, že některé mě dává trošku pozor, mě pošlapali kabel, že to by byla taková dost vážná, nedostatečná věc. Takže děvčata, jste si vědomi své chyby, které jste učinili. Do svého družstva a vyberte si toho nejsympatičtějšího partnera, kterého máte ve svém družstvu. Takže třetí soutěž máme. Budete soutěžit všechny čtyři za nás. Takže tady moje asistentka mi podá. Děkuji. Thank you.
tak to zvedni, ať je tam vidět. Zatímco třeba jako kyslík je zamotaný naprosto neekonomicky, protože to by teda jako... Ale to by tam dělali rychle. Za to rychle, ano. Takže já si myslím, že výsledek tohle je docela jasný. Tady to bylo špatný, no. Takže odstupňování když první, druzí, no byste byli třetí, nebo čtvrtí. Tady to nějak spadlo, ale... Takže Lenka dostane za úkol tři slova a ty tři slova bude
možnost půl minuty třeba vyprávět příběh. Má někdo stupky z poroty, může zastupovat? Peťa bude stupovat, takže řekni nám včas. Počkej. Lidi, pojď se stupovat tady před porotu. Tři slova. První je postel, druhý je telefon a třetí je hrad. Mám vyprávět na každé slovo nějakou povídku. Tak postel. Naše tři. Musím spojit jednu povídku. Ano, nejčastěji běží, tak vyprávím. Takže jednou jsem přišla z kina domů a hrozně jsem toužila lehnout si do postele, jenže bohužel nemohla jsem usnout, protože mě stále budil telefon. První, kdo volal, tak byla moje přítelkyně, která potřebovala vědět, co máme zítra za úkoly, tudíž jsem nemohla usnout. Dále už jsem se snažila, už jsem usínala, zdál se mi krásný příběh o hradu Špilberku v Brně, kde na baštách Špilberku bývají často koncerty. Vybavovala jsem si... Takže konec, děkuji. Hociaký. Hovoríme postelensky. Hociaký příběh po jednu minutu. Postě. Hrát telefon. Nic. Porota to rekně. Na minutu. Hej. Naozaj. Jevravý. Beata, můžeš mluvit k porotě, hovoriť. Pozor. Děkuji. Tak někoho tango, jsem zasypala a písek salial, byl jeden tam hrad, byl velmi velký a v tom hradě bylo veľa místností. V jedné místnosti byla velká postel a při té posteli byl krásný modrý telefon. Ta izba byla ten telefon a ta izba byla celá modrá. Ta postel byla velmi velká, byly tam modré závesy. Rapsody. A ten telefon každou chvíli zvonil. Periny, hlavky dvě, podhlavky, čtyři podhlavky. Bol tam nad postelou velký obraz, telefon byl velikánský a hrad byl velmi zaujímavý. Na to, abys vytvořila svůj vlastní příběh, kdyby stvala, že by si tady... Telefon a hrad. Když jsem si jednou lehla do postele, chtělo se mi hrozně spát. V tom zazvonil telefon, že prý mám přijít na jeho hrad. A tak jsem šla a šla, ale jsem. A byl tam jiný, tak jsem šla s ním. A když už jsem nebyla na ten hrad, a z hradu jsem šla zase spát. Dívám se, já nic, on nic.
to skončilo. Thank you.
to tady. Zlikvidujte to, já to nerisknu, dokud to tady nebude uvízené, ten hajzel papír. Uvidíte to? Lenka. Yeah.
vážení diváci a posluchači, hlásíme se vám z našeho reportážního stanoviště, kde vám přiblížíme podmínky a organizaci práce na naší nové stavbě podle zásad přestavby. Ani už netočí. Pro větší názornost vás provedu celou stavbou a promluvíme si s hlavními pracovníky. V poslední době šla stavba prudce nahoru. Pro všechny nové pracovníky jsou zde dveře otevřené. Stavbu nám chodí vydatně vypomáhat Český myslivecký svaz. I naše ženy se aktivně podílejí na stavbě místního zařízení. Že nám někdy hoří plán. Máme i menší sklus. Fakt, že zaměstnanci jsou z toho někdy na větvi. Když jsme přistoupili také k volbě soudruha ředitele. Je na naší stavbě ta prvořadá věc. V stavbě používáme těch nejmodernějších technologií. Ku příkladu zde zednické kozy. V naší stavbě je možné si opravdu slušně vydělat. Právě naši zaměstnanci nesou své výplatní sáčky. Klademe důraz na odměňování řídících pracovníků. Ukazujeme naše stavební metody pro celý svět. Rekreační střediska jsou daleko od našeho pracoviště. Úrovni našich zaměstnanců můžeme demonstrovat všechny výdobytky socialismu. Vidíte naše mladé novomanžele, kteří obdrželi závazný příslib podnikového bytu pro příští tisíciletí. Se vraťme z rekreace a šťastného osobního života zpět na stavbu. Pokud se někdy něco porouchá, naši pracovníci si vědí vždy rady, aniž by čekali na pokyn zhora. Sociální podmínky v našem podniku se mimo mnoho jiného projevují také tím, že každý pracovník dostane zdarma měsíčně jednu roli toaletního papíru. Naše pracovníky při radostné chvíli právě oslavují splnění svých pracovních povinností ve třetím náhradním termínu. Dovolte na okamžik, čemu vděčí naše společnost za to, že jste tak iniciativně a obětavně splnili své pracovní úkoly. Vždyť si to stavíme pro sebe. My se sem budeme jezdit léčit. Je to naše záchytka, ne? Tak tohle je, bohužel, groteska nejenom jednoho letního dne. Tímto programem vás pořád Stop! Provázel moderátor Československé televize Budišov Roman Kubíček. Dále hrají Vašinová, Kalivodová, ta Kabelová, Milka Hloušková, Beránek. Mé režie Bronislav Kusí. Pomocná režie Zdeněk Zatloukal. Mirko,
hezky, tak celý tělo se jí nadývá. To je hnědým kufru. Ještě na pajtl. Ty brďo. Suzana. Metr, no. Ty ustupuješ furt náhodou. No. Kdo tam byl poslední? Tady velký favorit, velký favorit. Aha, Mirek. Vítěz první. Pozor, Ali. Mirku, ty se s tím rachitickým hrudníkem prostě bohužel jako. Tak, jeden. Já, tak si umejeme se sami. Dej si umej nějaký na zemi. Bude flusat blomby. Ale by to byl nedovolený zase způsob. Já bych to vdechl. Já bych se tam natěl. Co nedovolený způsob? Yeah. Ty ale, tak asi dáro, a tak jako... Ty dá si myslí ho vzběhem. Když se vsadil, že se přečurá, tak už se to povedl. Kdy na to dřevo to a pak tady jak to chtěl udělat. A tak jako on tam si povídal, a tam jako jak už cítil, že už to bude, tak kdyby prostě jako... Přece nebudeme nosit dřív do lesa, že? Když jak těžil ho. Já vím, si stojíce na nálavě. Moc těžký. Víš? Víš, to musí. Máme. Hrk. To je ostrý rozdíl. Neblbni, jo. Co to mít, že to musí. To je náš, ne. Tak je to dobrý. V tom případě mi to nevadí. Ne, ten... Dobrou noc. A napřed na dřevo. Tak můžeš jít. Já ti nařežu dřevo, tak pak to tady spališ a já budu spát. To je Markéto. Já to. Jenom málo. Au! No neteče, že já jenom málo a tady nadáže nic. Pořádně! To se nějak rozšoplí. To měreš to jedno. Hlopi, se mě výdají říct na hlas každýho. Přijďte večer na táborák a přineste kus dřeva. Jo. Je to blbě, jestli myslíte... Já nejdu dřeva! My se na dřema, oni... Já ti na to skočím, ne? Jo, skoč mu na to. Skoč mu, ale ne moc, ale... Potkalo mě štěstí. Na náš lidíku. Práčitou. No. Dětskou tvář. On šel. Byla ty na Pražské pětce, teď náhodou. A tam byla Kešek, no tady jsme vás měli. To je pětce. Ne, byla? Pražská pětce. Nebo vysvědčení takový story. Já si spomenu. Třeba nového manžela, že? To by bylo na půdě. Lepšího, hezčího. Tím to končí na naše báseň. Oda, oda. Nebo počkej, že tím to končí na naše oda. No. Na fargu, na fargu. Ty kažu. Ale co takový, co takhle? Něco takového jako, že přejeme ti všechno, ne? Kahotky si nesundou. A něco takové. No, to tak báseň potom, tu báseň. To ne, to dá se tohle. Končíme tuhle báč a zase tyhle nesmíme tady. Já jsem flašil. Tak šlo by to. Tak šlo by to, no. Je to řešení teda. A uděláš nám z ksichtu kanál. Na 3 dní budeme. No, no. A uvar, ano. A uvar tu našu kašu. A uvar, uvar. Over. Tak všichni se musíme dívat po okam. 3, 2, 1, teď. Dramatický zájem. Chceš zapálit? Ano. Aj? Aj. Ano, aj. Ano, aj. Aj. To je ono, to je ono. No, no. Takže musíš nahlas. Budu zpívat. No, většině. Ale
jo. No. Ona na Mirku. Je. Naše milá Mirka, seš pase jako sirka, hlavičku máš pěkně hnědý, všetci klapci pojďte jedný. Tři tvrd na hlas a a my můžeme dělat napnutá, no. Nevypadáš na ty roky, zrovna piješ dobré moky, je to jasné. Ano, ty, oh no! To je jako balet československé televize. Ano, ano. A rakouská televize. Ano, ano. Musíš doprostřed. A ty jsi jenom třeba. A takhle to musíš začít. Ano, ano. Kdybys měl ještě kvádro. Ale nie, my se tak začneme. Počkej, ale aby bylo aj na Aleša. Ale ani jo, no. No, to musí. Aleš musí začít. No. Tak. Nie, to chce. Stojí, my už jsme to vymysleli. Ale Aleša musí být gole. No, ale. Počkej, ale tam, já tam. Aleš, tak to. Musíš se nevlňu to. Vždycky do očí. Do očí se mezi tím vydrkne. Vládně, ano. Tak jeď. Jo, to se mi nakonec má. Ty na to neuvidíš. Ale on nebude natáčet, tak si rozsvítí. To budeš mít baterku. Svítí ona. Máte baterky všichni a vyrovnej se trošku. No. Tak jeď, jasně. Jsme tvoji kamarádi. To jsou různé věci. Holky stojí a peťa papír na zemi. Dobře jsme naši hodu, teď nechce být žádný. To chytne od toho, Vaňa. Teď jsi mi vína, a je pěkná. To už ta poslední sloka vína, jo, jako. Takže konec bluzovej tam moc. Jsi se znovu. Aboj! A na kolena. Vláš na ty roky, denně piješ dobré moky, je to jasné. Plastiku máš, člověk šťastnou. S těma kozama. Dobrý večer. Jelikož jsi ještě nebyl nafilmovaný, tak se natáčím i já. Sám sebe. Aleš mi podmalovává celý můj projev krásnou romantickou hudbou. Konečně v tom hrozný ovzduší trocha kyslíku. Teď vám ukážu, jak vypadám zhora. Ježek! Tady a takhle vypadám ze zadu. To už je tvoje žebra, a teď už na to natáčení kašlu.
A večer, večer u ohně a vypnu to, jo? Paně Hámpíče? To bylo surové. To bylo surové. Zabil si jeho děťa. Hrdě do života. Pak mi skákala ze schody. To už je spíš to, infantilí, to je, elefanty. To se točíme. Když získáme balón, tak se točí. To je blafa. Katko, to je groteska, ale nyní ho netepáme. Netočíme sebou. No, to se točíme. Juro. Podívej, co jsi udělal. To družstvo tady nemá jedinýho zastánce. Okamžitě. Stando. Godhaj, toť salám naší značky, nic jiného nejde. Příjemný večer dnešního posledního hodinu. Jak všichni víte, má dneska naše milovaná kamarádka Mirka narozeniny, prosím bych, aby si přišla sem. Dneska. Jde o improvizovanou ódu na Mirku. Na radost. Kytara Aleš Jerounek. Je Petr Klapuš. A zbor. Prosím, utišení v sále a jedem. Naše milá Mirka, seš v pase jako sirka, hlavičku máš pěkně hnědu, všechny chlapci po tě jedu. Nevypadáš na ty roky, zřejmě piješ dobré moky, je to jasné. Plastiku máš, člověk žasne. Máš dneska narostky, porozdávaj dlouhé bosky a všem bez rozdílu dávej stejnou míru. Do večer to má grády, neotáčej si k nám zády. Máme tě tu všichni rádi, jsme tvoji kamarádi. Otevři ty sudní vína, ať je pekná jako
měl by. Pojďte zdraví štěstí. Good, very good. A co na to trenér druhého borce? Já jsem si čekal, to šarfku ještě jedný než mají. Co se mi živí? Co mi živí? Je už je pořádku. Já, tady další náš. A co ty, jak máš vypadá dobře, vypadá ve formě, to je forma, to je forma. My ti všichni fandíme, jsi náš, jsi nejlepší. A nyní přerušíme dramatický boj a předáme slovo kolegům na jiném stanovišti. A pro jistotu přepneme na stanoviště číslo 3. Jsme zpětky 46. tahu. To byl pěkný záběr, ano, 61. tah, ale velmi pěkně položil věžu. Ani to nie je věža, to nie je věža. Prosil by som režiu o spätný záber a bol to opravdu, pozrime. Nebolo vidno z toho záberu, áno, je to opravdu strelec, je to. Nebola to věža. Pozeráme sa z druhého úhla na tento 61. tah. Áno, moja domenka bola správna, bol to strelec. Áno, ďakujem režii. Zdá sa, že obi dva hráči dostali druhý dých a preto sa presuneme na iné stanovišťa. To nie je pravda toto. I my vám přejeme příjemné odpoledne z klasického 13. ročníku Budišovky. Zeptám se soudruha Šmouly. Soudruhu Šmoulo, znáte trať? Ano, soudruh Šmoula, zná trať, muži odjet. Nastartuj si to, ne? Nastartuj si to. Do startu chybí 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Ano, ty diváci, můžeme třikrát říkat, aby se nám se nepletli. Kurva, fanášku, zase jeden balvan. Ježíšmarja, co zas dělal? Přepínáme na jiné stanovky. Na Vnitru sportu stačilo, a když jste chtěli vidět grotesku, prefiníte si svoje prijímače na kyslíkovou stanici.